Takže čau lidi, vítám vás u mého prvního videa, což bude uvítaná plus hra Trackmania. OK, takže tohle je hra Trackmania, jezdíš formulkama a prostě zajíždíš se nejlepší časy. Já jsem si tady vybral GRT Fun Arena, tak rovnou si tam můžeme připojit. Tak, vlastně tady hraju za Česko, mám zelenou formuli, ale to vidím jenom já. Tohle je docela krátká mapa, to bych mohl dát rychle. Aha. Tam je moc asi, jako máme už jenom 23 sekund, ale uvidíme. Jo. Je direkt. No, jako sice jsem 15, ale jako na rozjíždění to docela je v pohodě. A teď musíme zabrat na další a teď to už nesplánem. Takže 15. místo na takovém začátku, což je uvítaná, a vrhneme se hnedka na další mapu. Tady hlasujeme na Andesit. A takže Trackmania jsem se vybral z toho důvodu, že teďka docela dlouho hraju, ale hraju i hry, já nevím. Trackmania už jsem říkal. Agar.io, Minecraft a samé takové další hry. A potom ještě na Skypeu, mám Skype, TeamSpeak, ale na TeamSpeak moc nepoužívám, ale kvůli vám si ho když tak zapnu, pokud píšete do komentářů. Tak, kdybychom to mohli vyhrát, jako pokud se nám podaří, aspoň do top 9. Dáme si prostě úkol do top 9, jo. Když si to splníme, tak jako docela v top 9 dá se to, jo. Já vypnu tou hudbu, když tak pod do komentáře mi napište, jako jestli tam chcete slyšet trošku tu hudbu, nebo jestli mám dát úplně nahlas, ale tamhle mi nějak nejde, to je. Aha. Hej, ale what the... Aha, počká. Teď jsem... tak to mě jenom tak napadlo, ale... No, ale jako dojíždí to docela za pěkné časy, jo. Aha, už jsem to pochopil, takže z vrchu, no. OK, takže to by mohlo jít. Jo, jsem tu. Super. Co to bylo? Jaj. Ale teď už se to nestane, protože teď už vím jak... Oh. Damn. Lidi, jsem 17, ale to se změní, protože jsem to ještě nedojel. Kamolo, týpek to jinak zajel. 9,95, ale já budu mít 9,9. Já budu mít 8. Jo, dali jsme to. To je náš úkol. A teď... čtvrté místo. Když tak mám barevný nick, to vám... Co jste neviděli. Tak, jeden, boom. Jo, the jumblet, do it. Tak jo, čtvrté místo, docela v pohodě na vlastně takovou druhou mapu, ta první, to nebyla ani mapa jako pro mě, protože já už jsem tam došel, bylo asi 1 minuta a konec, takže to nebyla ani mapa pro mě. Když tak 5 minut 1 mapa, takže já bych dal tak 4 mapky, 4, 5, jo, do komentáře mi napište, jestli vám používat ten TeamSpeak nebo tak. A já kvůli vám bych to asi udělal. Jako, ne jako, že bych kvůli vám udělal všechno, ale tohle bych asi uznal za vhodné. Tak ty bychom si mohli vylepšit čas. No trošku, jo. Když tak to ještě hrajou moji kámoši, ale jo, kdyby někdo věděl, jak já totiž natáčím přes Bandicam
A kdyby někdo na Bandicemu věděl, jak tam, aby prostě kámoš, s kterým hraju na Skypeu, aby ho šlo slyšet v hrách, tak jestli by někdo takový byl, tak ať mi do komentu napíše jeho Skype nebo TSko a prostě mi pomůže, protože já už to zkouším jak dlouho a prostě mě to docela štve, že musím natáčet sám. Ale jako když to tak prostě když se někdo neobjeví u tohoto prvního videa, tak jako budu to možná říkat u každého videa a bude to vypadat, kdybych žebral. Ale já chci prostě, aby se do toho mého channelu zapojili i kámoši jako prostě kámoši. To je asi jediné, co bych jsem po vás asi tak jediného chtěl. Jo, a ještě jsem chtěl, jestli TeamSpeak nebo Skype. To mi můžete říct potom. Jo. Ok, 9. místo, to je docela na nic. Tak jo, první mapu máme docela za sebou. No, ani ještě ne, jo, ale můžu si to... no, ještě tak to docela failím. Tak ryše. Tak, teď už to musím dát. Jo. Tak jo, máme asi poslední pokus. Ještě tak vidím. Tak teď se co nejvíc snaží. Ne, 10. místo. Sakra, to se mi docela nelíbí. Ok, takže první mapa. Waste, to je pro mě hnusné. Ještě tady jsem. Tak. Jo. Ok. Dostali jsme 36 LP. Ok, takže moje přezdívka je Show 7. Ještě mám přezdívku Dakiu, Bero. To jsou vlastně, mám 3 přezdívky. To ještě jedna z mých jmen. A ještě tak budu hrát i nějaké hry na webu, já nevím. Tak když dám Ice Sketch, nebo jestli znáte Tom's Gaming Live, tak jak hrál to poznej, co je víc sledovanějšího, tak to možná Fish, to taky někdy možná, myslím, možná natočím. Tak tohle je docela noob mapa. To je docela lehké. Jako, nevím, co mě čeká. Pak jo. A už mě předjelo mega typku. Aha, tak teď tady polovina vypadne a já pojedu dál, protože jedu na 2. místo, což je nádherné. A tam tak jedu na 1. Jako was, yes. I'm a seen watch. Je 1. místo. Tak teď tady vlastně jsem pochopil, že jenom dopředu. No, já to vlastně jenom dopředu. Teď to tady vlastně jumpnem a jedem dál. No, to je asi základní věci, tak. Jedem dále, pojďme. Jo, teď jsem tady dal tam, kde jsem narval. O 4 sekundy lepší čas. Pojď. A 1. místo. Neuvěřitelné. Ne, je to uvěřitelné, ale pojďme. Jdeme dál. Ještě pořád fůru času. Což mě může každý předběhnout. Už mě skoro předběhl. O necelé 3 sekundy. Tak teď mi to docela vyšlo. O 99 setin. Což je skoro 1 sekunda. 1,28. A jsme v Local Records. 198. Ne, 6. Ok, tak tahle mapa by mohla být asi na 1. místo, pokud mě ještě nikdo nepředběhne. Což by mě fakt naštvalo. A jo. Yes. Jdeme dál. Jedem. Tak. A teď se mi to nepovedlo. Teď jsem to zazdíl. Ale jdem dál, jako od 2. mám 3 sekundy náskok. To je docela
velký náskok, jo. Takže se bát ničeho nemusím, že bych něco zabednil, ale třeba se bojím jednoho typka, který tady je, teď nevím, jak se jmenuje, ale je to tady docela... Teď jsem si to pokazil. Ale jako docela dobrý čas na to, že kdybych si to změnil o 1 sekundu, tak už jako mám 27 a to už mají ty první, jako. A sekunda tady rozhodují vlastně jenom setinky, že? Takže tady sekundy nerozhodují, tady rozhodují setinky. A setinky jsou tady nejdůležitější. Jdeme si Ne, nejdeme. Lidi nechápají, jak to mohli dát za 26 sekund, no. Takže jako prostě jsou to někteří jsou týpci. Ale tak, teď máme jenom 1 sekundový rozestup mezi prvním a druhým místem, jako. Což je docela, jako, docela dost, jo. Ale teď už to nebude zase tak pro něho dobré, protože já jsem si to vylepšil docela pěkně. No, ale zatím jsem jenom asi já v topce, takže zatím jako docela v pohodě, jo. OK, tak pojďme. Boom. Pojďme, teď musíme, jednou se mi podařilo, že jsem si prostě každou trať, co jsem jel, tak jsem si prostě vylepšil. A teď to, lidi, teď se mi to nepovedlo, ale mohlo to být super. Jestli splním to úkol, to jsem řekl, jenom jsem to tak fláknul, že budu první. Tak jako fakt budu šťastný, jako, že prostě řeknu něco, ale jako, Tyjo, 11 setin má horší čas než já. Tak tohle je docela, wow. Tak teď se docela bojím, jo? Stačí mu vymyslet nějaký plán na mě, ale to už možná, no já už to asi taky nestihnu, ale ještě zkusíme poslední sekundy vylepšit. Pojď. Yes. Ne, ale první místo, super! Řekli jsme to, co jsme slíbili a je to tady. První místo, show 7, výborně a měli jsme docela velký náskok, poslední měl 33. Skoro o 10 sekund, ne, to není 10 sekund. O 5 sekund jsem měl lepší, dobře. A zatleskám tomu druhému, jako protože byl fakt blízko mě a docela jsem se bál, že to nevyjde, ale vyšlo. Takže spektátuju. Tak já si myslím, že kdyby koukneme se, jaká to je mapa. To se mi nelíbí. Tak jo, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr či sdílení a u dalšího videa se poroučím a zdar!